Krásné páteční ráno vám přeju, máme pátek 23.8.2024. Teď si říkáte, jak to, že jsem doma, že jo, co dělám dopoledne, protože máme nějakých 7.14 ráno. Máme nějakých 7 hodin 14 minut. A teď si říkáte, no sakra práce, co dělá doma? Nemá být na studený, nemá být v práci už dávno. No, nemám, oficiálně ještě nemám. Mám tady kafičko. Nebo kafičko, spíš kapučínko, tak si dáme takhle kapučínko. Něco si povíme, to nás čeká teď na týden změna. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, Melta. Určitě víte, že jsem včera dával do příběhu fotku setry, že končím na setře, na týden. No, samozřejmě, myslíte si, že mám dovolenou, no žádný, game over. Konec hry. Žádná dovolená není, přátelé. Jde se pracovat. Z jednoho kraje přes jiný kraj do jiného kraje. Tak, ještě teď takhle po ránu. Já takhle vemu k sobě. Tak, točím pro vás tady dělat videjko, se zpracovává. A tady pro vás nahrávám videjko, přátelé. Nahrávám tady pro vás videjko, ať máte na co koukat. Tak, jste viděli, že pro vás nahrávám takhle videjko. Já mám totiž, no, moc toho nestihnu, potřebuji zpracovat vlogy, hlavně co jsem měl v telefonu, už jakou dobu. Výborný, to dáme pojď ze záběru, že jo, sakra. Výborný kapučino si dáme. Takhle po ránu, jakou trošku spruhu, no, já prostě den s kafem už si nějak neumím představit, a pak mám blbej den, když si nedám kafe. No. Čeká mě teda, musím na poštu tady v Třebíči dopoledne, takže se mi to hodí, protože dneska začínám trošku pozdějiš, takže jedu, musím v Třebíči na poštu, přišel mi držák na telefon, takovou s podložkou za 400, tak jsem zvědavý, jestli jsem prohloupil nebo ne, jestli to bude křáp zase, nechal jsem se zlákat, no reklamou na Instagramu někde v těch reelech to tam bylo, tak jsem se nechal zlákat. Tak se mi to docela líbilo, tak jsem zvědavý, no, uvidíme. Uvidíme, jestli to za to bude vůbec stát, nebo nebude. Ale jak říkám, 400 červen. Takže uvidíme, no. Musím ještě vybrat peníze, musím zaplatit nájem. To už jsem v Třebíči, já jsem se tam celý týden nedostal, ale tak já platím nájem dopředu, jeden, takže já už mám vlastně prakticky září zaplacený, takže teď vlastně co zaplatím, tak budu platit říjen, že jo? Nebo vlastně říjen už mám zaplacený, budu platit další měsíc, no. Vždycky ten následující platím. Tak, jinak tady v Třebíči platím 15 000, bydlím v centru Třebíče, že jo? Ale dobrý, jsem spokojený. Možná si parkování, kdyby bylo trošku lepší a asi kdybych možná ta brávka nedělala takový kravál, ale dobrý. No a není moc čas, protože v 10 hodin musím sednout do auta, nejpozdějiš v 10.30 a musím valit. Protože přátelé, historický okamžik, čeká mě. Tak víte, že jsem spával v Jihočeském kraji, jezdil jsem celý den po Vysočině a večer jsem se vracel do Jihočeského kraje. Včera to takhle bylo, měl jsem studenou svojí. No, večer jsem ukončil, vyklidil jsem autobus, svoje věci a odjel jsem. Včera večer v 8. Ve 20 hodin jsem přijel do Třebíče, tady domů, přinesl jsem věci, něco jsem pro vás nahrál nějaký trasy, těch videí, těch linek, tak budu rád. No jo, videjko hotový, uploadované, zpracovaný, paráda. Tak budu rád, když se na ty trasy linek budete dívat, ať vidíte, kudy má jedu třeba. Já vím, je to jenom zepředu, není to do kabiny, ale budu rád přece, když to bude mít trošku lepší zhlídnutí, ale nechám to na vás. No a kam mířím? No mířím do Jihomoravského kraje, přátelé. Po nějaké době na mě došla řada konečně, aleluja, já slavím, prapory, fanfáry, tam tadadá. Jo, možná venku slyšíte auta, to je z té ulice, tam mám otevřené ventilačky doma. Tak jedu, čeká mě dneska Jihomoravský kraj, na týden, přátelé, na týden, linka 405, jo, konečně. Jihomoravský kraj, můj oblíbený. Brno mají city. Tak, lidi, co nemají rádi Brno, mě právě zabijou, ale to je fuk.
Tak, nástup směny mám v 11.29 a konec směny mám zítra v 1 ráno. V 1 ráno, takže, ale jelikož je dneska pátek, mám tam teda spoj na zavolání, nebo dva spoje na zavolání, takže to musí cestující zavolat na dispečing, nebo někam na centrálu, kordisu, objednat si autobus hodinu před odjezdem toho spoje, takže pokud ten autobus jede 23.26, tak nejpozději o půl 11. 22.30 už musí volat, už musí dispečink vědět o tom, že ten cestující bude chtít cestovat. Potažmo, pokud ten spoj nepojede, nebo nikdo si nezavolal, tak já to zatáhnu do garáží a skončím o něco dřív, že jo? Což pro mě by bylo pozitivní, ale jelikož je pátek, tak všichni budou cestovat, takže jako vždycky pátek pojedu s lidma. Je to linka 422 na Hlínu, mám tam teda 405 brněnskou, což je zastávka u Brna, železniční stanice, Rosice, skvělně se ještě na ty zastávky. Zastávka u Brna, železniční stanice, zastávka u Brna, Dům zdraví, zastávka na Znamení, Rosice Adosa na Znamení, Rosice Kamínky, Rosice Trávníky, Rosice Brněnská, Rosice STK, což je poslední zastávka v zóně 425, zastávka na Znamení. No a pak po dálnici příští zastávka Nemocnice Bohunice, zóna 101. Mezitím projedeme samozřejmě zónu 410. No, tam to otočím, pojedu zpátky. Pak tam mám, myslím, asi dvě točky na Hlínu, což je linka 422. Zastávka u Brna, železniční stanice. No, Babice u Rosic, se to jmenuje, Babice u Rosic, Kratochvilka, Neslovice škola, Neslovice, tam se čeká na autobusy linky 406 a 423, 423 z Rosic do Mohelna a 406, myslím, z Ivančic do Bohunic, do Brna, tak na ty se většinou čeká. Takže to jsou Neslovice, pak je, no, Hlína Samota a pak je Hlína. Tam to otočím a pojedu zpátky. To všechno uvidíte ve vlogu, nebojte se. Ten vlog bude poněkud delší, takže se pohodlně usaďte a koukejte se dodívat. Mně to stojí čas, stojí mě to úsilí, tak ať se mi to vyplatí. A je to zadarmo samozřejmě. Co je zadarmo, na to lidi slyšej. Tak, takže to mám takhle, proč začínám takhle brzo? Oficiálně ten můj turnus začíná až o půl pátý odpoledne, ta odpolední, první 405. Začíná o půl pátý odpoledne a končí právě v 1 ráno, je to ranní odpolední, ale kolega, co jede ranní, tak mu dispečink slíbil, já tomu rozumím, já si myslím, že to je třeba hezký gesto od našeho dispečinku, byť je to na úkor mě, že, ale nevadí mi to, podotýkám, nevadí mi to, tak je to, že kolega začíná o půl sedmý ráno ranní, měl by končit o půl čtvrtý odpoledne, ale jelikož mu dispečink kolega jde na dovolenou, tak mu chtěli trošku víc vstříc v tomhletom ohledu, tak mi tak řekli, že ho mám vystřídat už o půl dvanáctý, aby něco stihnul, že jo, když máte někde zaplacenou dovolenou, třeba víkend jenom, tak ať jedete, že jo, ať vyrazíte, ať nejde ve čtyři odpoledne, že jo, to je takový o ničem, takže si myslím, že to je hezký gesto zase, já si myslím, že kolegiálně je to fajn. Takže jsme se s kolegou dohodli, takže o půl dvanáctý tam budu, no, on přijede v 11.15 do zastávky, takže přijede na Adosu, tam se prohodíme. Těšil jsem se, že budu mít hybridního Mercedesa v automatu, to bohužel neklapne zatím. Moji oblíbenou přidělenou, když jsem jezdíval první 405 brněnskou, tak jsem mýval, no schválně, jaký jsi mýval autobus, no, hybridnej, no, jaký měl SPZ-ku? Tak, chvilku vám dám. Tak, správně, vám to řeknu. Tak, ano, bylo to přesně 0754. Tak 0754, hybridní Mercedes je v Ostrovačicích servisu. Já předpokládám, že si tam někdy spolu uděláme procházku. 4 km z Rosic do Ostrovačic půjdem pěšky. Pro autobus a zpátky. To mě nevadí. Tak, myslím, že to udělám někdy příští týden, poraní. I tam zaběhnu. Ne, musel být špatný.
Takže budu mít setru teda, je to teda zase půjčená setra z Slavkova. Včera už mě kolega upozorňoval rovnou, aby mě neranila mrtvice. Tak mě upozorňoval, že si mám vyfasovat mop, koště, kýbl a mící prostředky. Tak mící prostředky já mám svoje, ty firmy nechci, to nemeje, to je jenom šudla, to nechci. Ale vyfasoval jsem si mop od firmy, kýbl a koště, smeták, protože ten automobil je nevybavený, jako jednak je půjčený od kolegů ze Slavkova u Brna, což je Jihomoravský kraj, ta setra. A jako žalostný stav je ten, že se půjčuje autobus a není vybavený. Jo, prostě to už je ostuda toho střediska, to znamená Slavkov u Brna by se měl nad sebou zamyslet, nebo oficiálně evidentně autobus není vybavený, nebo jestli je zápůjčkovej, nevím. Jo, ale evidentně jako vybavený není pro ostatní kolegy, takže špatně. To by se nemělo napříč střediskama dít, určitě ne. Takže já mám v autě mop, kýbl, věci ze studený, že jo, co jsem tam měl, Sidolux. Bez Sidoluxu ani ráno musím koupit novej. Mi dochází zase, moc těm plejtvám asi. Takže tak, no, takže to mám takhle. No, přijedu teda v sobotu někdy nad ránem, no, jedna, druhá, no, spíš ve dvě ráno. Pak jsou tady v Třebíči nějaký slavnosti, tak se půjdu podívat. V neděli pak mám nějaký překvapení pro vás. No a v pondělí mě čeká ranní Brno. Od čtvrtka do čtvrtka. No a příští týden v pátek mám studenou. Aby toho nebylo málo, takže... Je to takzvaně hektiše, ale já doufám, že si Brno užijete, já se strašně těším. Jako už mi to chybělo, kdyby mě tam chtěli nechat zase na nějakou dobu, nezlobil bych se. Jo, já mám Brno strašně rád, ta 405 je úžasná, baví mě, byť ta dálnice stojí za hovno, ale... ale baví mě to. Možná si trošku vylepším spotřebu, přece jenom teď nejsem úplně v ideálních číslech. ale těším se na to. Těším se na to, bude to super, vy to prožijete se mnou, takže doufám, že se vy to prožijete tady s střihama, já to bohužel prožiju celý den. Takže uvidíte celý tady ten vlog, já doufám, že se na to budete těšit, že si to užijete a že to dokoukáte až do konce, že to ohodnotíte lajčiskem, komentářem nějakým pěkným a třeba i odběrem se zvonečkem, budu moc rád. Je vás docela dost, jsem za to moc rád, že přibýváte. No a tak, takže já dopiju kávičku, zpracuju pro vás ještě nějaký videjka, něco nahraju, ať máte na co koukat. A jak říkám já, není čas ztrácet čas, takže se mějte zatím hezky, já si oběhám, co potřebuju a uvidíme se před odjezdem do Brna. Tak přátelé, máme krátce po 10. hodině, 10 minut, asi 10:10. A já teda vyrážím do Brna, do zastávky, do Ledosy, tam odstavím auto, počkám do 4:12 na kolegu, než přijede. Po cestě si koupím nějaký dlamanec, nějaký pití. No a pojďme na šichtu, tak jdem na to. Přátelé, kamarádi, já vás zdravím, vítejte, krásné poledne z Brna, máme tady ještě 28 minut krásných, 12:49 jdeme do zastávky, parádička, máme, vidíte trolejbus stát, tady před náma vidíte od Adosy, Iveco, tam vidíte dokonce reklamu na pana Grolicha, což je vlastně hejtman Jihomoravského kraje, a pana Crhu, což je vlastně radní pro, myslím, dopravu tady v Jihomoravském kraji. Tady mají reklamu svojí. No a my jsme tady venku, máme nějakých 29 stupňů, přátelé, 29 stupňů. Takže klimatizace jede, no, nějaký chybičky ta setra má, no co se dá dělat. Musíme to tady trošku uklidit, no 31 litrů, no tak za 18 km, co byste chtěli, že jo. Ale to se spraví, ta kamerka běží. Mám tady nějakou svoji podložku, co jsem si dneska koupil. No, co k autobusu, hele, nesvítí tady nějaká pozička, dobrý, to pak spravíme. Tak, natankovat musíme, no je to peklo. Je to peklo, přátelé, chvilku tady člověk není, je to peklo. Peklo, peklo, zaprášený, špinavý, v okno není vidět, fuj. Ale, tak, otevřeme si vzadu, podívejte se, jako, v tomhle tom ty lidi, přátelé, fakt jezdí, jo. Podívejte se na tu špínu, prostě hnus, hnus, hnus a hnus, to je ostuda, ostuda provozovny Slavkov.
u Brna, i komu, hnus, tomhle tomu opravdu cestující jezděj, jo, to je humusárna, normální humusárna, jo, v čem ty lidi mají jezdit, podívejte se, taková prasárna, foj. Koukneme na plošinu, jako opravdu tohoto, jestli někdo vidí, podívejte se, no ty vole, to je kekel. Tohle to jako fakt ty lidi jezdí, jo, ty vole, to je neskutečný, vole, to je fakt neskutečný, v čem ty lidi jezdí, fuj. Jako fakt vám to ukážu, vole, to ať se Slavkovská provozovna, Slavkovská provozovna chytí za rypák, co jsem poslali na výpomoc do IKOMu, jo, prostě humus, se nestyděj, ty vole. Katastrofa, podívejte se, ty vole, to je humusárna. Humáč, normální humáč. Fuj. Ty vole, fakt by se měli stydět. Fuj, humus. Ale jsem rád, že jsem v Brně, přátelé, tamhle odjíždí plynová sorka z vozovny Slatina určitě. Tamhle ty mají plynový sorky. Do Bosonoch, podívejte na to. No, tak. Já mám tady, přátelé, asi podívejte se, ty okna prostě špinavý, hnus prostě. Fuj, tajbl, ty vole. Tohle to nikomu nevadí. Hnus. Humusárna. Nic, no. Tak já to jdu uklidit, zamíst. A pak si tam povídat. Nebojte, máme na to celý den dneska, celý den. Tak, přátelé, tohle je kekel, který jsem vymetl od začátku toho autobusu. Už můžete uznat, že to vypadá trošku líp. Jo, podívejte se na ten humus, tu plošinu, jo, prostě. Já si nedobuji přece mít vozejčkáře a ukázat mu tohleto, to je vizitka i komu, kurva práce, ty vole, jak tohleto si může nějaký středisko vůbec dovolit, jako jo, ty vole, fuj tajbl, ty vole, normálně humusárna, zvedá se mi kýbl, vole, z toho, ty vole, takové prasárna, ty vole, fuj, až je mi z toho špatně, vole. Tak, přátelé, autobus vypadá tak nějak už trošku k světu, úplně čistý to asi nebude, ale tu největší špínu jsem tady snad z toho dostal. Stálo mě to teda 20 minut mojí pauzy. Tady vidíte, že mám ještě do vitříno. Máme nahoře taky. Jo, když jste viděli předchozí ty záběry, tak jste viděli, jaký to byl kekel. Jo, teď tady do toho aspoň můžu ty lidi pustit si sednout. No. Každopádně, přátelé, hele, není čas. Já už musím jet, protože 49 musím odbavovat lidi, už musím odjíždět. Takže já jdu na to a my se uvidíme někde po cestě. Tak jo, přátelé, vítejte v zastávce u Brna. Máme nějakých 13 hodin 17 minut, 27 stupňů venku. V autobuse mají cestující příjemných 24. Mám tady nějakých kolik? 26 minut pauzu? No ještě jo. Tak dojíždím ranního kolegu ještě, takže ještě jednou otočím Brno. Zpátky, tak se podíváme, za kolik jsme přijeli. Tady je takový zábavnější to sledovat. Tak, půlka nádrže, ty vole, 32 litrů. Jo, hašení, jo. Tady se nedá jezdit na spotřebu, nedá. Tak, tankovací kartu, protože až pak dojedu ten spoj, tak budu muset tankovat. Se doplním močovinu a to pak pojedem tankovat. Tak, tohle je můj turnus. Kurs, tak, tady jsem jel. V 11.44 ze zastávky u Brna do Bohunic, teď jsem přijel z Bohunic do zastávky, teď jdu 13.44 ze zastávky u Brna do Bohunic. Koukám nějakých 13 minut jenom, 14.19 jdu hned zpátky do Bohunic, z Bohunic do zastávky. Mám zase, koukám nějakých půl hodiny, myslím. Co tam mám, 231 spoj, já totiž najdu úplně všechny, mám to takový posunutý 231, jo, takže můj poslední spoj 231, takže pak tady těch 14.19, přijedu 14.41 a mám pauzu od 15 hodin do nějakých, tady do 16.44, protože pak mám až spoj 256, to už je moje klasická odpolední. A jedu tady 16.44 až 17.19 až tohleto všechno, až tady v těch 00.13 skončím. To všechno je moje. Já myslím, že jo. Jo, tam je všechno moje. Takže tady to krásně vidíte. Takže ještě jednou otočím Brno a mám pauzičku, pojedem tankovat.
tak, přátelé, já mám ještě čas, tady chvilku, mám tady ještě 15 minut, tak si ještě co povíme, než pojedu do Brna. Poslední točku, než pojedu poslední točku do Brna a hura. Pak pojedu natankovat, dotankovat autobus, močovinu. Tohle je mi horko teda, no, ale co se dá dělat, no. Lepší to asi nebude. Tak, co si povíme, no, povíme si to, tak, určitě se ptáte, jestli jsem šťastný, že jsem v Brně, tak já naprosto. Naprosto, prostě tady to funguje, má to nějaký řád. Jo, to je prostě, když přijdete na Vysočinu, tak tam se vrátíte o x století zpátky asi. To, co funguje, už dávno někde zavedli, tak teprve Vysočina poznává. Ej, vyvádíš, čověče. Jo, hele, prostě s těma cestujícíma je to jednoduchý, jo. Přijdou Brno, centrum Bohunice. No do Bohunice jdete, ne? No, jedu. A jestli pokračujete Šalinou, no to ne, jenom do Bohunice. Tam, no vidíte, proto se ptám. Jo, jako funguje to, taky přijdou. Studentský průkaz nějaký máme. Student Rosice, studentský průkaz, no tak některý hodí držku. Jo, některý hodí ksich, některý hodí to. Některý hodí držku, že musí tát studentský průkaz, ale jinak pohodě, jako. Jinak paráda. Hele, baví mě to, utíká to. Jo, prostě, já nevím, odjedete pár spojů, pár zastávek, máte tady pauzu, prostě s těma lidma se tak neserete jako na ty Vysočině. To je prostě, na kterou zastávku, já jsem chtěl na Nový čtvrtě v Brtnici, ne na náměstí, a stavíte u školy a vůbec neexistuje, tady mají hlášení, mají tady informační systém, mají tady všechno a vůbec se člověk, ty lidi nemusí starat, přijdou kartou, hotově, tak jo. Jo, přijdou kartou, výborně kartou, platebka, no stres, prostě pohoda, klídek. Jo, pak přijdou, mám QR kód, výborně, načtou Poseidona, QR kód, já tady máčknu akase QR kód, podívám se, jenom dobrý. Jo, přijdou, podpípnou dál. Zdravíte, zdravení je tady takový sporadický, jak kdo, no, tak to je jako všude, že jo. Fuj, ty vole, tady vedro. To je hrozný. Fajn. No, venku je 27, jo, tak jako co bychom chtěli, no. Hele, se teda jede dobře, na tu špínu teda. To se pak podívám ještě během dne, možná večer trošku. Možná večer, stejně pak pojedu na Adosu, tak tam to douklidím, dodělám. Prostě já tady s tím humusem nebudu jezdit. Jako teď už to aspoň ta se teda vypadá, jo, pro ty lidi. Prostě všude rozlití nějaký kafe, tyhle, nebo já nevím, nějaká špína zažraná, tyhle pavučiny tady ještě, tyhle tu se tu snad vytáhli někde z křoví, nebo já nevím. Fuj, tajbl, tyhle, Slavko, fuj, styď se, Slavkové, fuj. Tak jako člověka to podráždí, že jo, hele, vemte si, že já jsem přišel ze svého autobusu. Ze svého autobusu jsem přišel, zčistil jsem si prakticky do špíny, jo, do kekelu, prostě humus. Humus, no, ale tak dá se, no. Neuděláte nic, ale. A baví mě to, fakt jsem se těšil, hele, už jenom prostě opustil jsem kraj Vysočina prostě do náměště, co jsem jel autem, tak samozřejmě jsou tam rychlíci, že jo, který musí prostě jezdit stovkou, jo, na 90, prostě ať jedou, jo, proč na mě blikají trouby, když jedu 90, jo, na 90, jo, ale dobrý, no, tak jo, prostě přijel jsem do Jihomoravského kraje prostě a říkám, tyhle, konečně v kraji, ve kterém jsem působil, super, paráda, přivítání tady od většiny lidí, super, jo, prostě co jsem viděl, ježiš, nazdar, fuj, to jsem se, ale co tady zase chceš, jo. Ty jsi se vrátil, já říkám, no, a týden, jo, jenom, jo, no, ale tak to víte, no, já říkám, no, jako fakt mě ten Jihomoravský kraj baví, byl jsem za holkama na předprodeji, že jo, MHďáci ty málo vypadli z okýnka brněnský, některý, jak tam mávali, jo, a to, já říkám, no tak paráda, že jo, super. Super, skvělý, že jo, říkám, tak paráda, no. Jo, říkám. Jo, bylo to super, no, baví mě to. Jo, prostě přijel jsem, hele, holky, je nazdar, ty jsi tady, jo. Maďac, pojď na kafe, dělej. A říkám, no tak, jsem šel hned na kafe v Brně, že jo, nechtěl jsem kafe, no, tak jsem si dal kafe. No, takže asi tak, no. Asi tak.
Hej, dělníci, tyhle, ty mě baví, tyhle. Já vím, že ta práce není o co stát, tyhle, ty mě baví, ty dělníci, normálně. Normálně mě ty dělníci baví, tyhle. Tady seděj, tyhle, čumněj, co se tady děje, tyhle. Sedí ve stínu, tyhle, jeden maká, čtyři na něj čumněj, tyhle. Čeho, to je strašný, tyhle. No jo, ještě 10 minut a pofrčíme. No, tak neuděláte nic, no. No, už se konečně zvednu do hulu, tak něco dělat, tyhle. To je rozhodu vaše český dělníky, tyhle. Tak, jako dá se, no. Přežijeme, otočíme Brno, pojedeme natankovat a dáme pauzu. Ještě 9,5 minuty, no. No nic, tak já si jdu odpočinu, takže tam něčím jak si povídám s telefonem. Tak to, no. Tak zatím. Tak, přátelé, máme 16:18. Autobus máme natankovaný. Autobus máme plně dotankovaný. Tak, máme ještě 28 minut do odjezdu, již počkejte, dáme tady zastávka. 25 minut ještě, teď se budu kopit bydelka. Trošku jsem umyl to čelní okno, včetně tady takhle dveří. Já jsem tady zaparkovaný mezi autobusama. Hele, zvenkova, zevnitř ten autobus už vypadá trošku čistě. Tady vidíte tady ty skvrny. To je zvenkova, bohužel. Já jsem zapomněl Mičkátovi tady v Adose říct, aby tam nedával vosk. Protože ten tady má tuny vosku, tak to tam vždycky napatlá na autobusy, pak to dělá takovýhle mapy, protože to zaschne. Takže to je prakticky, když je ten autobus špinavej. Takže příště, až tam pojedu, vidíte, tady jsem třeba dělal zadní okno, zevnitř. Já jsem dělal i ty okna zevnitř, s těrkou, všechno, ale když to vidíte, potom ty mapy, to je všechno od toho vosku, no. Jo, když se podíváte, tady autobus je čistý. Autobus je čistý. Tady jsou nějaký takovýhle skvrny, jenomže to nejde. To nejde umejt. Nějaký, kdo ví jaký. Tak, jo, vidíte. To prostě takovýhle matný skvrny od vosku, jo, to bych musel všechno umejt ručo. Ale vidíte, tohle to taky špína. Tak. Ale umytý to nějakým stylem je. Ta setra. Jo, takže nějakou práci jsem na tom udělal zase. Mám s tím jezdit týden, tak dobrý. Dobrý. Tak. Ještě jsem chtěl přetřít tu palubku trochu. Já nevím. To je takový zasraný všechno tady, kurňa. To je hrozný. Jo, tak takhle aspoň trochu. Jo, nikdo neříká, že to musí být eňo ňujno do špíglu, ale kurňa. Ať mě na tom aspoň něco vidět, jako jo, aspoň tachograf a tady trošku aspoň, ať aspoň něco tam je vidět. Jo, já neříkám, že to musí být dokonale čistý, že já to umyju takhle celý. Takže jako, od prachu je to stejně. Fuj, horko mi z toho je akorát. Tak, já si pak vezmu vodu, možná večer, až přijedu na Adosu nebo v Brně, až budu, takže to ještě jednou vytřu. Mám hadr na utírání potu. Tady ze mě siří, protože tady fakt vedro. Já chvilku na startu autobus pustím klimatizaci, nechám to klimovat jako. Přijedu s klimovaným okusem, vidíte, tady mám košily. Já mám ještě zapomenutou stěrku. Takže nějaká práce na tom autobuse je. Já zpřáhně to nebudu, moje to není. Tak, tady se ještě lokneme birelka, dobrýho. Tak, klíčky od autobusu. Ten takhle trošku vyleštěl sklo. Aby bylo aspoň u toho řidiče trošku vyleštěný, no. No víte, jak to je. To je tady. Čekejte, já zkusím ještě vzít jednou tu. To je, ono potom, když ty švédské utěrky perete, tak ono potom už to ztrácí takovou tu přilnavost. Jo, to by se správně asi prát ani neměli, ale já nevím. Jo, tak to tady takhle došudlím. Ještě takhle na sucho jenom tím hadrem, tou Švédsko, to je, tam ta byla asi nějaká vadná. Ježišmarja, ať ten autobus k něčemu vypadá taky. Víte, to je humus. To byla pojízdná blechárna, a ne autobus.
Fuj, já si pak v Brně vemu, když tak do kýblu vodu, někdy to vytřu, na krátko chvilce třeba budu mít večer 20 minut pauzu, jak to tam udělám, asi vytřu. Nic, přátelé, hele, já se s váma rozloučím, podívejte, hele, tamhle to krásně ukazuje na panelu, než to zmizí. Jo, za jak dlouho tam budete, vidíte, že mi to dává rosice kamínky, to je fuk, tam běží stejný. To je vlastně to stejné, co máme my na Vysočině, no. Akorát trošku v jinačí barvě. Tak jo, přátelé, já si trošku ještě oschnout a jdu něco dělat ještě. Tak, krásný příjemný podvečer z Brna, právě odjíždí Šalina 8, směr Líšeň Mivkova. Nacházíme se v Bohunicích, jiskříček. Tak, máme tady 19.36, cestující tady mají nějakých 22 stupňů, máme tady 12 minut do odjezdu, já to chvíli cípnu. No, spotřeba se mi zase nějak nedaří, ale to se nedá nic dělat. Jsem nějakých možná 28, 29 litrů, možná 30, 31, uvidíme. No, vidíte, 29 litrů, no. Tak, se podíváme tady. Tady máte vlastně fakultní nemocnici Bohunice. Bohunice, tam máte vlastně trolejbusovou, autobusovou smyčku v Bohunicích. Končí tady většinou 37, E56, vybraný 25. Tady to někdy bývá to. Tady to někdy bývá náročný, tak. BDSka tady na mě troubí. Oni už mě tady kluci znají. Že se poznali, že už jsem tady zase jezdím. Tak, co čistí, vydrželo nám to, no úplně parádně. Parádně čistionký. Autobus teda jako moc se mu nechce startovat, extra. To je takový jako otázka pravdy, jestli nastartujete nebo ne. Ale dobrý. Tak, parádička, hele, tíká to, no, všechno je to dlouhá, neříkám, že ne, tak, teď dojedeme do zastávky u Brna, no, přijedeme, máme tam 10 minut pauzu, tady vytisk vzorovku, 20.21, jedeme ze zastávky na Hlínu, tam budeme mít 20 minut, takže paráda, tam si aspoň odpočinem trošku, půjdeme zase někam jinam na chvilku. Já si myslím, že to není na škodu vůbec. Jet nějak změnit na chvilku trasu, no pak půjdu ještě jednou do Brna. Co nás ještě čeká všechno. Koukneme na to. Zas Hlíny. No. Pak do Brna, tady budeme stát, ty vole, takovou dobu, jo. 22.05. Pak ve 22.49 z Bohunic do Brna, do zastávky. No a tady ty dva poslední spoje jsou na zavolání, když někdo nezavolá hodinu před odjezdem autobusu, to znamená do těch 22.30, když někdo nezavolá, tak to otočíme, už ten spoj nepojedem, protože je na zavolání, tak je to tak, no. Tak jo, přátelé, teď přijela Iveco, nebo Isbus na lince 69 do Bosonoch, tak já si jdu odpočinout a pak se uvidíme. Tak, krásný podvečer, nebo spíš večer, máme 20.42, nacházíme se v obci Hlína, kousek od zastávky u Brna. Je to tady krásně, je to tady taková prdel světa. Jo, tady mám nějakou hospodu, koukám se tady venku, mám tady nějaký 26 minut přestávku. No, pak půjdu do Brna, do Bohunic, tam budu mít 50 minut. Tam budu mít 50 minut, jo, jinak zastávka je tady. Tak, no co si řekneme, hele, venku je podle 25 stupňů, to tady takový divoký. No, ale... Co se dá dělat, no, takže... Já s váma dám možná asi rychlou liveku, to na těch 25 minut to vyjde akorát. No, a my se potom uvidíme. Někde v Bohunicích v Brně, tak zatím. Tak, krásný večer z Brna vám přeju, z Bohunic, máme poslední spoj linky 405 v našem turnuse, dole odpočívá Šalina 8, tam ještě čeká posledních pár lidí, tak nějaký lidi jsme přivezli, popravdě řečeno už se těším na to, až budem končit, doufám, že nic nepřijde, tak, odjezd máme 22.49, takže nějakých 43 minut, tady máme pauzu ještě. Tak, ukážu vám takovou vychytávku, tabla,
linka cíl. Dáme tam 0, 0, třeba 374 linka a tady dáme seznam. A dáme tam, kam pojedeme? Kam to dáme? Kuřim jezdí jednoduše. Dáme tady třeba... No. Tady si dáme třeba Wien West Bahnhof, jo? A máte tady linku 374 Wien West Bahnhof. Což je, myslím, západní nádrží, myslím, je West. No. Takže já tady mám pauzičku. Teď chvíli. Jo, to je jenom prostě takový hraní, pak tam udělám zpátky 405. Tak. No, takže já si skočím tam dolů pro kafičko, odpočinu si. Hele, všechno je pěkná, ale je dlouhá, přátelé, je to dlouhý. Prostě jo, vemte si, že končím někdy, teď budu čekat s napětím, jestli přijde, jestli někdo bude volat na Cordis, že potřebuje na tu kratochvilku třeba, nebo nebude. Tak jsem zvědavej prostě, jak to nakonec dopadne, no uvidíme. Každopádně já si půjdu odpočinout, půjdu si pro kafe, poněkud utáhnej. A my se uvidíme pak asi až v Adose. Tak přátelé, krásný večer, máme 10 minut po 12. v noci. Přijeli jsme sem, já v nový hodin kartu, já dělám odpočinek. Tak, tam mám startovanou fábinku, a i vedle mě stojí Setra. Tyve, to je, tady to parkování je tak natěsno, tyve, tady kolega stojí docela blízko, jako na to, že má Setru, tak jako... A končí brzo, tak se mohl trošku víc rovnat, ale on asi nečekal, že to ono tady těch autobusů víc, jo, tady stojíš ty 4 autobusy, to tady nikdy nestály, tak je to takový divoký, no. Tak, najeli jsme 257 km, jo, Česká republika. Tak, vidíte, tady máme psanou Drzik, linka 547 Drzik. Každopádně, přátelé, ukončíme to spolu, takže dáme tady. Odhlášení, uzavřít odpočet, konec služby. Paráda. Aha. No, proto zmetku jeden. Mě nechtěl vypustit kartu ven, hajzl. Tak, kasičko rovnou vypneme. Tak, odhlášený jsme. Tak, kolik tam máme? Nějakých 80% paliva, předpokládám. No, dejme tomu 80%. 27,5 litru jsme jeli. Jeli jsme 257 km a 27,5 litru. O, si myslím, že tak nějak v normě, no. Tak to jdem spolu ukončit, pojďte. Tak, přátelé, hele, směna to byla fajn, navštívilo mě plno známých dneska. Bylo to super. Tak, já tady vypíšu papíry. My jsme tady nějakou spužděnku. Bože. Tak já to všechno vypíšu tady. Tak, spužděnka, 8 minut. Co to bylo za spoj? 8 minut. 8 minut a byl to spoj 405 lomeno 236. Tak, spoj 236, 8 minut. Tady dáme do poznámek tady dáme zpoždění. Kolony D1 směr Brno a čárka zájezd do Adosy pomlčka PC. Tak, konečný stav je 291 763 km, najeli jsme 257 km, měli jsme najít 251.
konečný stav 80%. Paliva spotřeba 27,5 litru. Tak, tady si vytáhnu ještě tankovací lístek. Dávali jsme 134 litrů nafty a 13 litrů močoviny. Tak, to já si pak dopíšu doma, všechno, protože to si beru domů. Takže, kilometry vypnu, vynulovat, spotřebu vynulovat. Tak, jo, tankovací kartu musím hodit vedle kolegovi. Potom, jo, to je lístek do tankování. Tak, kolik jsme toho dneska, přátelé, vydělali? Vydělali jsme toho dneska 2513 korun. 2513 korun jsme vydělali dneska, paráda, super, tak to by bylo, hele, tady ty počáteční lístky, a jestli to chcou, nechcou, to je jedno, každopádně, zabalíme věci a jdem tady odtud pryč, stačilo dneska. Hele, směna to byla fajn, lidí jezdilo hodně, lidí jezdilo dost, lidíček jezdilo dost, i teď večer jelo docela dost lidí, na to, že byl pátek. Dokonce teď, jak jsem jel z Brna, tak se na D1 směrem do Brna nad Kývalkou stala dopravní nehoda, jako ošklivá. Ošklivá zase večer, tak jsem volal hned na Cordis, že tam je nehoda, ono teda... Pytle práce. Ach, jo. Ono jako těch spojů nejede tolik, jo, večer už skoro žádné, jo, akorát teď noční 405 ještě a to je všechno, ale i tak, no. Ale i tak, tak, tohle. Takže 2500, dnešní tržba, to je hodně. To je hodně, takže jako dobrý. Naopak jako už jsem si myslel, že nikdo nevolal, protože když je spoj na zavolání, tak mají povinnost lidi volat hodinu před odjezdem toho spoje, tak já jsem přijel do zastávky, že jo, 23.11. Říkám výborně, nikdo nevolal, tak jedem domů. No a jen co jsem minul zastávku, tady semafory, Cordis dispečer mi volal, já říkám, ty vole, co je večer, takhle. No, už mi volal a on, prosím vás, já vím, že budete naštvaný, že se vám to nebude líbit, já říkám, no, říkám, já vás potřebuju otočit, teď mi volal chlap, že chce odvíct na Neslovice. A říkám, ty vole, takže jsem jel ještě do Neslovic, tam jsem to otočil, jel jsem zpátky, jo, jako, fakt ty lidi jsou úplně mrdlí. Říkám, no, tak jako dobrý, no, tak neudělal jsem nic, že jo, prostě mám to psaný jako spoj, no, tak hot. Jsem jako spoj odjel, že jo? No, ale štve vás to, že jo? Jako chtěli byste nejradši byste prostě jeli domů, že jo? Jako jsem si říkal, hele, mohl bych do 12. hodiny vypadnout, že jo? Jako vemte si, že je teď 12:15 ráno, jo? 00:15, že jo? Říkám, ještě jsem říkal, hurá, tak super, dneska to vyšlo. Říkám, super, vyšlo to, že jo? Nikdo nikdy nevotravuje, říkám v pátek, ku podivu, no, tak chtěl jeden donesl věc, no, kam, čelovat. No tak to víte, že jsem se netvářil 2K příjemně, že jo, jako když chcete domů, když si no, říkám, ale zase jsem to přijel, říkám, hele, je to moje práce, prostě musím, no. Musím. Hele, nic, já to tady pobalím, uklidím, vytírat, nebudu na to kašlu, ještě tak najednou ráno, jako tady nebudu mrcasit se tady zase celou noc, jako jo, to vůbec. To jako ani mě nehne. Já tady pobalím akorát, si dolů tady můžu nechat, tohle tady můžu nechat, stěrku, i když stěrku si vemu, hadr si vemu, tady si vemu možná tohleto, si dolů, to potřebuju. To potřebuju, to naložím do auta, to zase potřebuju na jindy, někam jinam. No, co se dá dělat, no, neuděláte nic, hele.
Já to ukončím, přátelé, sednu do auta, uvidíme se doma. Ahoj. Tak, přátelé. Oh, bože. Yeah. Tak, já jsem úspěšně v Třebíči. Máme 1:15 pryč. To znamená 1:45 ráno. V sobotu. Většina z vás buď kalíte, nebo už spíte. Já jsem teprve přišel z práce. Takže, vemte si, že mám sobotu. Takže mě jakoby dneska oficiálně začíná volný den. Dneska oficiálně mi začíná volný den a zítra. Takže to bude zábavný teda velice. Takže než se dostanu do postele, budu tak 2 ráno, než usnu 2:30, no, 2:30, takže se musím pořádně vyspat. Na zítra mám domluvený ještě nějaký schůzky tady v Třebíči, takže mám toho docela dost. Potřebuji uklidit ještě doma, protože u mě bude spát námej. Takže to bude velice divoký. Hele, směna byla parádní, uteklo to, lidi jsme převezli docela dost. Jako výdělek tržba v hotovosti 2515 přes 2500 Kč je slušný výdělek, si myslím, na Brno. Je to hodně pěkný výdělek. A na druhou stranu vemte si, že já se omlouvám, jo, přátelé, já jsem fakt utáhnej. Mám toho dost. Poněkud. Bylo to krásný, ale nejsem utáhnej jako že by jsem byl zničený, ale utáhnej prostě jako opravdu příjemně. Utáhnej tak, že mi ta směna opravdu bavila, bylo to superový, ale prostě bylo to dlouhý. Bylo to dlouhý, vemte si, že vlastně oficiálně firma byla hodná, jo, ale jako já sice chápu, že kolega chtěl vypadnout o 11:30, to jako jo, ale ty jezdit do 1:00 ráno je fakt děsivý. Jo, nebo do 12 do noci, vemte si, že jsem byl rád, že to odstavím, jo. Jako fakt mě ten člověk dneska naštval, ať nejsem sprostej. Jo, ten člověk mě fakt dneska naštval, jo, že chtěl ještě do těch 11:30 do těch Neslovic, jako. Já vím, jo, je to služba, je to spoj, musel bych to i tak jako tak. Jo, jako, ale kdyby zavolal hodinu předem, tak člověk řekne dobrý. Jo, ale on zavolá, tyhle, když už je to konečně na garáž, myslíte si, jak nikoho, a dispečer vás otočí, že se musíte vrátit a toho člověka odvíst, jo, no prostě. Bez moci ty lidi, no, a co se dá dělat. Jo, takže jako, hele, bylo to fajn, ta směna byla pěkná. Já jsem si pokecal i s kolegama, dal jsem si pak v Brně i kafe, teda dal jsem si 2, protože jsem fakt byl vyřízený, utáhanej, unavený, no, a tak. Co naděláte, že jo? Vemte si, že jsem jezdil od 11:29 dopoledne do noci, jo. Jako, jo, byla to nějaká chaba, dejme tomu 12-hodinovka, jo. Ale ono těch 12 hodin, jako, kdy fakt musíte být ve střehu, jo, držet pozornost. Takže díky bohu za to, že byli lidi. Hele, já jsem si tam na čerpačce koupil ještě tady ty výborný myši, gumový. Mají je tam, na mojí čerpačce. Jmenuje se ta čerpačka, moje čerpačka. Strašně dobrý jsou ty bombóny, mám je rád. Každopádně, přátelé, hele, já jsem fakt utáhnej, já se půjdu osprchovat. Kluku, počkám, než mi uschne hlava, půjdu spát. Jo, já už fakt držím oči, ta cesta autem, tentokrát fakt jako z Rosic, nebo no, dá se říct, ze zastávky u Brna do Třebíče byla dlouhá. Jo, v noci prostě nepotkáte pořádně živou duši, jo. Jo, jedete po tmě, dneska ani ten krokodýl nehrál nějak se jim nedařilo, dneska nehráli v noci moc příjemně, a tak kdo by to v noci asi moc poslouchal, že jo, ale to je každopádně, přátelé, hele, já vám děkuju za zhlídnutí, že jste se podívali na ten extrémně dlouhý vlog, mějte se hezky, zachovejte mi přízeň, já se vás budu těšit u nějakého dalšího vlogu tady z Brněcka, nebo u jiného, nebo u videa z Tras. Mějte se hezky a dobrou noc.